Vítám vás u další kávičky s bleskem a bez urážky. Tak co tady máme? Černochová válčí s armádou, plete se do kompetencí generálů. No tak on pan premiér to popsal, ale fakta zůstávají. Já teda nevím, jak vy, ale já vždycky, když vidím političky Černochovou a Pekarovou, jo, tak si vždycky tak kladu otázku, jestli opravdu ženy zjemňují politiku. A jestli ještě platí to, že ženy jsou vůbec slabší pohlaví, jo? No vždyť si to vemte, není to naopak, tak muži se přivlékají za ženy, ženy velí generálům, tak jsou dvě možnosti, buď to pán Bůh tak chce, anebo je po flámu a dobře se u toho baví. Flámovalo se i na Nově, televize slavila 29 let. Oni měli slavnostní vysílání, do toho mě zvali a produční mi povídá, víte, my potřebujeme někoho, kdo si pamatuje začátky a ještě žije. Bylo to hodně povzbuzující, ale pak přede mnou ve studiu byla Sabina Laurinová, jsem zvědavá, jak zvali ji. Šéf hokejového svazu Adamčík chce vrátit na hokejové dresy našich reprezentantů státní znak namísto současného lva. Já nejsem odborník, ale teda já bych neměnila dresy, já bych měnila hráče. Jo? Protože vím, že majitel veřejného domu, když mu klesly tržby, jo, tak taky neměnil postele, ale holky. DPH na kávu je oříšek. Úředníci ministerstva financí si lámou hlavu nad tím, zda je káva s mlékem potravina a tudíž patří do nižší sazby DPH, anebo je to nápoj a patří do vyšší sazby. Tak to je opravdu Holcmanovina, jo? To je opravdu logika Felixe Holcmana z jedné legendární scénky, která koluje na YouTube. Si představte, jsem dostal telegram od sestry, že se jí narodilo dítě, víte? Ani mě nepíšou, jestli je to kluk nebo holka. Tak teď ani nevím, jestli jsem strýček nebo tetička. Tak ale vraťme se ke kávě. Rozhodující je procentuální obsah mléka. V latte je mléka více než kávy, takže je to potravina a bude mít nižší DPH. Jo, v presu je zase více kávy než mléka, takže je to nápoj a bude vyšší DPH. Jo? No, oříškem je cappuccino, které má 50-50. Dovedete si představit, když jsme zmínili Holcmana, jaká scénka by z toho vznikla. Já jsem tak nad tím přemýšlela, jo, Holcman by přišel do kavárny a řekl, přineste mi kávu s mlékem. A chcete málo mléka nebo hodně mléka? No tak mi přineste hodně mléka, třeba použiju málo. No tak to, pane, ale nejde, jo, protože to jsou rozdílné ceny. Když použijete hodně mléka, budete pít potravinu, která je levnější. Když použijete málo mléka, tak budete pít nápoj, který je dražší. Jo? Tak mi přineste tu kávu jako potravinu, k tomu mi přineste příbor a na zapití pivo jako nápoj a podělám se doma bez DPH. Prezident Pavel si na Vysočině ve sportovním areálu zaběhal štafetu a dostal křeč do nohy. Tak to je buď málo hořčíku, nebo draslíku, jo? To vím přesně, to jsem měla já a měla jsem málo draslíku. Ale všimněte si ten výraz pana prezidenta. Já kdybych nevěděla, že je to křeč v noze, jo? Tak bych si myslela, že si právě přečetl Jurečkovu penzijní reformu a pustil si k tomu na Netflixu Černou Kleopatru. Jo, když jsme u Černé Kleopatry, jo, ta čelí žalobě egyptské vlády, že ignoruje historická data. Já teda nevím přesně, co může ignorovat, protože žádná historická data neexistují, protože genofond Kleopatry se zatím vůbec neobjevil. Jo? Ale v každém případě to dává možnost takové fantazii. Takže si možná čekáme toho, že Cezara bude hrát Will Smith, Sněhurku Beyoncé, jo? Třeba Ludvíka 14. by mohl hrát Tiffany Brzobohatý, Kuchařovou ta Conchita Wurst, no aby to bylo vyvážené, tak Luthera Kinga Brad Pitt. Pirát Ivan Bartoš navrhuje rušení rodných čísel z občanek. Stalo by to 56 miliard, což Bartoš spochybnil. To je stejně zajímavé, tak rodná čísla se z občanek budou stahovat, ale kde přijdete, tak první, co po vás chtějí, tak to jsou rodná čísla. Bartoš tvrdí, že prý to je další ochrana osobních dat. Já nevím, proč pořád jako zákonem chráníme osobní data, když na sebe všechno pak vykecáme na sociálních sítích.
No a na závěr něco pěkného. Dáme si Lucí Boriovou, která okomentovala módní přehlídku českých návrhářů slovy. Měli nádherný šaty. Chválila jsem je, že opravdu kolikrát vidíš přehlídky a šaty jsou nenositelné na normální nošení, že je to vyloženě na přehlídku. Všechny modely, které jsme tady viděli, jsou krásně nositelné. Já zrovna jsem říkala, že bych si určitě vybrala. Tak se podívejme, co je podle Lucky Boriové nositelné. No řeknu vám tak v tomhle, jo, v tomhle, kdyby Lucka hlásila zprávy, jo, tak chlapi začnou slin tady bez večeře. Kdyby si to oblekla já, tak by se chlapům začaly líbit její vlastní manželky. Takže vlastně z pohledu manželek by bylo nejlepší, kdybych tyhle modely nosila já. Tak se mějte a příští týden u Kávičky s bleskem zase ahoj.